ruského mění, než uzavře s Ruskem nějakou dohodu o podílu na tomto mění a na dluhu bývalého Sovětského svazu. Rusko nabídlo Ukrajině, že zaplatí z dluhů ve výši 70 miliard dolarů ukrajinský podíl 16,37%, jestliže se Ukrajina vzdá všech svých nároků na sovětské mění, včetně ambasád zahraničí a tuzemských rezerv ve zlatě a valutách. Ukrajina o tomto návrhu dosud definitivně nerozhodla a předpokládá se, že přijetí ruské nabídky je velmi nepravděpodobné. Polsku se podařilo zastavit pokles průmyslové produkce a v příštím roce lze očekávat její mírný růst. Ministr průmyslu a obchodu Václav Niewianowski uvedl, že plány na privatizaci 80% státního průmyslu nebudou měněny. Připustil však možnost pomalení privatizačního procesu, nepodaří-li se Polsku získat více zahraničních investic. Polská průmyslová výroba se od roku 89, kdy byly zahájeny tržní reformy, snížila o 37%. Od března letošního roku však dochází k mírnému růstu, přičemž za celý letošní rok by průmyslová výroba mohla stoupnout o 1%. Podle nejrůznějších průzkumů a statistických údajů je stavebnictví prvním z našich průmyslových oborů, kterému se podařilo odrazit se ode dna a postupně přejít ke vzestupu. Například ke konci června letošního roku bylo ve stavebnictví registrováno v Československu 963 podniků s tím, že jejich počet dále rostl a přitom klesal podíl velkých firem. Výrazný rozmach zaznamenaly soukromé stavební firmy, jejichž počet stoupl od ledna do června letošního roku z 170 na 250. Do hry navíc také vstoupily zahraniční společnosti, které spolupracují s našimi stavebními podniky při zakázkách v Československu. Kromě toho se desítky našich firem podílí na stavbách zahraničí, především v Německu a Rakousku. Daň z přidané hodnoty. O jejím praktickém použití vás informujeme v seriálu, který vysíláme pravidelně každé úterý a čtvrtek. Máte-li zájem získat tento 14-dílní seriál v úhledném balení na kazetě VHS, stačí poslat závaznou objednávku na adresu Československá televize, komerční oddělení, na Hřebenech 2, Praha 4, poštovní směrovací číslo 14058 nebo fax 02 692 34 66. Cena kompletu 850 korun plus poštovné. Celý minulý týden se obchodovalo na finančních burzách